Jelikož už mi přijde, že navazujeme na serióznější kreativní Totálně, téma, už jsem se rozjel. Tak bych rád přivítal všechny na streamu. Hashtag 9. epizoda kreatýpku je live a to stejný YouTube. Omlouváme se, že nakonec stream na YouTube být nemohl. To jste slyšeli, proč to jste slyšeli vlastně předtím. Sama vyjebal, je to jednoduchý. Nebudeme to vůbec nějak jako zkrachovat ty slova, ale... Prostě. Nepočkej, kámo, ale někdo si vybral odměnu žádná sprostá slova. A to platí jen pro tebe, protože jsme na tvém channelu, takže I don't care. A nevybrala si to tvoje máma zrovna, že to ne, přála, aby ti nemluvil prostě? Vybral si to Vertix, ale vybral to pro mou mámu. Takže zdravím mámu, zdravím rodiče, táta mi posílal, že se koukají doma. I Matějova máma. Shoutout můj táta a moje máma. No jasně no, když jako kotneš na začátku, tak už jako není co řešit. To je to tak no. Líbí se mi, jak jsme sklouzli dneska k sebe vraždám. Total, ale přesně to se děje u podcastu i normálně, jakoby tady ty to víte, my to v těch podcastech necháváme a nepotřebujeme to dát pryč, takže a děkuji za suby, Lukáši. Ano, děkuji, kde ty peníze, kde jsi mohl dát donate tady spíš na ruku. Jo, jasně, ne, to je sub na kreatýpky, takže já počítám, že už z toho zase budou peníze do interního budžetu. Ne, to nejde o to vůbec. Cože? Já ty peníze nechodím, já to posílám na charitu. Jo, jestli. Takže... Jestli myslíš charitu svůj účet, tak to... No, každopádně, přesně, to jsem taky chtěl říct, že prostě ty krátkodobější, jakoby nějaký vypínačky jsou pro mě teďka jako stream hodně a prostě hraní tě herno. Samozřejmě, dokud mě někdo nezavolá, nebo mě někdo prostě nepůlne zpátky jako do té práce hlavou, tak prostě... Jak třeba já s tebe z meditace. To je story jinam, to už proběhla. To už proběhla vlastně, v desíce bude. V desíce uslyšíte story, jak jsem Lukáše vyrušil při meditaci. Ani v desíce to neuslyšej. Ne, to je Hero. A ty jsi to tady prásknul. Ty jsi to prásknul na konci osmičky. Už pokrát týpci, dávajte odběr, sledujte nás, blíží se live streamy, blíží se Hero, už to tady říkám poprvé. Blíží se Hero, blíží se... Takhle jsi to vypálil, jo? Vypálil jsem to, blíží se content navíc. A? Ano. To si řekl, ty jsi to tam vystřelil a já, tyhle, takhle jsi to vypálil. Aha. A ty, jo, musíme to promovat včas. To, chcete promovat včas. Bude tam dávat i fotky? Můžeme tam dávat i některé fotky, no. Tyhle, to je vlastně dobrý nápad docela. Když už Vašek ty fotky dělá, tak bychom tam mohli dávat. Já jsem s tím počítal tak trošku. Jsi s ním počítal. Tak škoda, že to nemáme v naší mindmapě, co? Hlavně, že jsi s tím počítal, ale v naší mindmapě to nebylo. Mindmapě kde? Mindmapa kde? No, to je asi. Ne, ale tak jako by... Já jsem ti říkal, že jsi tam dá dávat daily fotka Matě, tak to nesabuju. Ale to je na mém Instagramu už teď. Nahé? To ne. Daily fotka Matě. Musíme se taky na ostatní subscribe, kdyby to se odešli, kdyby tam byla daily fotka Matě. Jo, je to tak, no. Nahé fotky tam nebudou. Na to bude OnlyFans. Na to bude OnlyFans nebo Patreon, nebo Pornhub. Nebudou nudesky, všichni chtějí jako nudesky. Matěj, tak pojď. Na Twitchi ne, vole, já jsem říkal na OnlyFans. Jo, na Twitchi ne. No, je to svůj kanál, tak dělej, triko dolů. Ne, to právě, vole, vůbec. A za triko by si pan nedostal. Co? Za triko by si pan nedostal. To nedám, ale to nedám. To bych dal za 100 tisíc. V pořádku. Když někdo pošle 100 tisíc do nej, tak... A teď jak tady někdo dropne se... Pochod, teď říkám, nic takové to by šlo do kreativního budžetu, protože je to prostě sponzorovaný kreativ. Tady ten stream. Každopádně, doufám, že všichni brzy očekáváte, už jsem včera Lukášovi teasoval, že... Se všem moc líbil drunk stream tady s Lukášem, takže no, to musíme vyloženě, já jsem si svoji důstojnost sbíral ještě 2 týdny potom. A pak vyšel ten první highlight. A zase jsem se jako ocit stejně. A koupil jsem si Oculus a s Matějem jsme právě na začátku týdne měli první 3 session vlastně? Bude to 3 session? Dvě. Ty, kámo? Dvě. Jo, my jsme ten minigolf a hráli na jedný session. Dobrá, měli jsme teda 3 session a s Matějem jsme testovali Oculus Workrooms, kde vlastně to je od Facebooku alternativa pro meetingy ve VR, kde vlastně vytvoříš si workroom, nebo workspace a máš to takový Trello ve VR, prostě akorát máš přímo jako v kanceláři, že prostě sedíte vedle sebe,
máte tam tabuly, můžete brainstormingovat, vidíte se, můžete interagovat, můžete si dát i high five, na to jsme pak přišli úplně v jednom epickém momentu. My jsme si random prostě, jsme na sebe mákli rukou a dali jsme si high five. Takže to bylo. Ale to nebyl jakože high five, jakože bychom se dotkli ne. rukama a udělal by to třeba klep. To bylo, že jsme se dotkli rukama a to udělal takový. A úplně tam zajeli, úplně tam taková konfety. Fialová aura tam prostě okolo toho lítala a my úplně wow, co se to děje. Jo, to jinak dobrý. Jako díky za raid. Takže jakoby, že my jsme se tam takhle tak prvních 20-30 minut bavili prostě nad tím, jak vypadají ty naše charaktery. Pak jsme začali upravovat ten office, aby jsme tam měli na zdi kreativci, aby jsme měli plakáty, kde jsme vlastně my. Jo, pak jsme stáli u ty tabule a já jsem úplně chcípal z toho, jak ty klasicky, prostě když točíme podcast, nebo prostě už tě znám, tak ty vždycky si mimikuješ rukama hodně. Jo, a prostě ty si a ty jsi prostě v tom VR-ku stál a zase mimikoval a s ním mluvil a můj mozek prostě strašně nemohl pochopit, že jakoby koukám v brejlích na mě. Disney postavičku Lukáše prostě animovanou, na prostě animák. Která jakoby, mluví jako já a gestikuluje jako mluví jako ty, slyším hlas jako ty a ještě k tomu gestikuluje jako ty. A já úplně kámo a úplně jsem se tam složil na zem kámo a smál jsem se prostě třeba 5 minut v kuse. Protože... A já taky, protože vždycky, když jsem Matěj složil v reálu, tak se ta jeho postavička úplně složila na zem, protože Matěj smál taky brutálně. Takže tohle to bylo úplně libový. Jo a do toho jsme tam pak začali chodit a říkali jsme. No ty to nevidíš, já ti to přece nemůžu ukázat na té tabuli prostě, a opět, ty kokos, to bylo fakt dobrý. Tady to nevidíš, je to tamhle. Jo. Je tam dobrý dotaz docela, druhý od spoda. Co říkáte na ty VR, ale tady můžu mluvit jakkoliv, vlastně furt jsem na tom Twitchi, takže. Co říkáte na ty VR orgie, už existuje i VR prostituce, jak? A je k tomu někde jakoby nějaký ten? Matěj nějaký... by měl tady zájem, prej. Ne mě. Já bych měl kde? To je nějaká dokumentace někde, protože já teda nic nevím, jestli je nějaký článek nebo něco. Existuje nástavec, no kámo. Ty potom nějak moc víč, kiko. Na tom světě se vždycky najdou lidi, kteří tohle z toho udělají a je to bohužel věc, kterou prostě nezastaví někdo z nás, takže jakoby se nad tím nebudu zbytečně rozčilovat a ponastavovat. Progres nezastavíš. Myslím si, progres nezastavíme, já si myslím osobně, že to je ridiculous a že by mělo být VR-ko primárně jakoby zatím pro zábavu a pro nějaký lepší užití, prospěšný nějaký užití. Tak teoreticky je to zábava, to co no já jsem děkou. to právě říkal, pro každého samozřejmě zábava znamená něco jiného. Trošku víc spicy a trošku víc chapadel tam je, než spíš v normální přijde, zábavě, ale... Jo, jakože... jakože jestli si tím někdo splní nějaký dlouhodobý sen, nějakýho aktu, vole, s nějakou určitou, vole, entitou, tak budíš. Entita. Třeba někdo bude chtít, vole, spát se Slendermanem, vole, ve VR-ku, no. Já nevím, kámo, každý má jakoby jiný úchylky, ale prostě... A víš co, počkej, někdo si tam najde, jako každý si tam najde svoji entitu. Opeš ty. Sváníko. Jak ti to došlo? Já se snažím většinou tady ty joky vystříhávat, jako zkrátívku, ale prostě tady se tomu nevyhnem. Kamu, jak vystříhávat? Většinou tam jsou? Já jsem většině, jak je to pár dobrých. Kamu, jenom by tady mělo vyskočit to, že achievement unlocked, vole. Jo. Dát špatný joke v přímém přenosu. Přesně tak. Ne, ale že tě vyloženě prodá experience. Jakože ta pornodečko bude brýle. Že i ten nastavec bude vyloženě vylitá ta ženská část přímo tý pornohedečky. Jo, no tak to už se děje podle mě. No jo, to je, ale že to vyloženě uděláš ten nastavec pro to VR-ko a vyloženě tam někdo udělá business. Business. Neuděláme to? Kámo, to budou easy money. Někdo to udělat musí, tak proč zrovna ne my? No ne. Ale někdo na tom vydělat musí. Hele, pak budou lepší podcasty, bude další kamera, chápete, jo. Business prostě. Ale přijde mi, že třeba, když jsem psal první část toho baru, to jsem psal přímo ještě u tebe v pokoji na té debilní dřevěné žilize, které mě pak bolely záda, tak jsem se dostal do takového stavu, který málo kdy se mi daří poslední dobou. A je to ten stav takového toho velkého fokusu, ale říká se tomu jinak flow. Víš, co to je za stav? Víš, proč to bylo? Proč? Že jsi seděl na té dřevěné židle a bylo tě nepohodlně. Myslíš? Musíš si tomu koupit to nepohodlnou dřevěnou židli. Já si nemyslím, že se tomu nepohodlnou židli, naopak, ta mě s tím mojí flow vytrhávala. A prostě, řekl bych, že flow je takovej, flow, pro ty, kdo neví, tak flow je stav, kdy všechno, co za sebe vydáváte, ať už je to kreativně nebo v nějaký určitý činnosti, tak všechno jde hrozně effortless. Já nemám být taky, a což mi připomíná, že... Tak už jsem si uvažoval, že se skočím tenhle pro Red Bull dozadu.
ale... Mal bys si dal taky. Dal bys si taky? Dal bych si taky. Chceš bez cukru nebo kolovej? Kolovej zkusím. Chceš? Chceš? Jo, tak to je dobře, protože bez cukru už jenom jeden a tak chci. Dobře. Ale zeptám se tě za slušnosti, ano, protože ano. Já jsem tady jakoby skoro doma, jo, jo, takže chápeš. Dobrý, tak já pro ně skočím pokračuji. Jestli se teda dostaneš ven? Dobrý, dobře ty. Nechci kákej, chci. Chtěl bych to dopovědět a chtěl bych ten Red Bull, prosím. Já myslím, že jdeš pro něj ASMR. Daj. Táhni. Jo, a to je tady? Já myslím, že jdeš někam dál? Ne. Aha. Chceš bych tam pomluvat? Jo. Tak nic, čet, žádný pikantnosti na matě nebudou. Můžeš to uklidnit. Žádný pikantnosti na matě nebudou, chtěl jsem je vytáhnout, ale nevadí. Zpátky k tý flow, spoustu kreativců to zná, nebo prostě je to i celkově, když se na něčeho ponoříte takovým způsobem, že to z vás prostě jako proudí naraz, proto proud, že jo, flow. A nemáte s tím vůbec problém. Ale tady ten stav je hodně omezený a nevím, spousta lidí i kreativců, kreativku, tak to má vlastně daný tak, že do té flow se dostávají určitým způsobem. Já jsem to čet v umění války, ne, umění, ne, válka umění. To tam... A přesně flow, ty mi takhle, vole, poručuješ, protože jsi, vole, neschopnej. Existuje člověk, který vás nemá rád? Jo, u Matěje existuje jeden a to jsem konkrétně já. Teď, v tenhle moment. Lukáše moc nemám rád. Napijem se. Čus. Ale děláme spolu tady ty projekty a srandy. Sorry, sorry, já jsem musel odlehčit trošku. Jo, máme takový hate-love relationship. Klasicky, hele, nejlepší přátelství jsou postaveny na tom, že se musíte trošku nasnášet, to je úplně klasika. Ten dobiju po tom streamu.